Takže čo sledy, vítejte u dalšího videa My Manager. Dneska jsem s Kubou. A zdar. A dneska co to bude, Kuba? Tutoriál, jak udělat stírací los. Ano, přesně tak. No. A jdem na to? Jo. Takže my tady máme věci, co si na to připravit. Takže první je buď izolepa nebo tahle páska. Lepící. Takhle čtvrtka a to si můžete vystříhnout taky. Takovýhle kousky, my už jsme si to rozstříhali. Bez videa. Pak jar. Jar. Tempery. Tempery. Pastelky, když budete kreslit. Ale to není nutný. Není to nutný, můžete dodat tuškovat, tak? Dva štětce. No, dva. Paletu na tempery. Paletu. A. Vodu. Na štětce a tempery. A... ano, přesně dá. A nůžky. Takhle si to tam položíme, jo? Prostě se můžete udělat jakýkoliv tvar, i když přijde dělat úplnou blbost, protože to bude strašně malý ten los. Prostě se uděláte nějaký tvar, já mám tady, já vám je ukážu zatím. No prostě se ho okreslíte, tak ho mám pro Kubu jeden. A vlastně my to děláme tak, já tam mám třeba čtyři ty čtvrtiny a on bude moc jenom dvě, z toho jenom nějaký jsou výherný. Což je 50% šance. No. A u losu máte... 40% šance vyhrát. Ano. Takže tohle je lepší. No, takže vidíte tady ty jeho čísla. Tak a tady mám pro ostatní, třeba pro ségru, pro mámu, pro tátu a pro Uhena. Takhle udělám. Takže teď se takhle můžete pravítkem, jenomže my ho nemáme. Takže Kuba už tam udělal čísla. Číslička. A teď to jdeme vystřihnout, takže uvidíte, jak to bude vypadat. Takže takhle si, když si to všechno takhle obleč, vidíte izolepou, vidíte, jak to září. Tak to máte volepený celý izolepou, z druhé strany je to takhle. A teď postupně každý číslo natřete, ale nesmíte celý, což jsem já udělal poprvé a byla to velká chyba. Takže jdeme si to natřít, ale prvně jdu smíchat tu barvu. Teď si dáme jar tam. Myslíš, že tam to má být? Nekam to dáváš, do nějaký velký sem třeba. Takže máme tam takhle jaru, vy to moc nevidíte. Dáme prostě si tam modrou. Dáme si tam třeba modrou barvu, to je na vás. Štěpte si nějaký třeba tam, ne? Pořádně ji tam dej, neboj se. Ale ne vedle. Ještě. Čekaj, ono to nějak nechce týt. No, ještě malinko, no takhle. Ještě. Ne. To stačí. Kámo, to je tak. No. No. Pak to takhle smícháte štětcem. Prostě tam dáte malinko jaru. Malinko temper, je to jedno. Pak se takhle natřete štětec. A já už to jdu malovat. A každý číslo postupně, jo, nedělej to všechno, je to lepší, každý číslo postupně. Navíc, když to bude stírat. Já jsem zapomněl dát izolepu na to hlavu. Takže, když to vybarvíte to takhle, že každý číslo, a vypadá to takhle, a my to už jen necháme zaschnout a... pak až to uvidíte, že to je zaschlý, tak to půjde hezky stírat, takže tohle by bylo asi z tohle všechno, ještě Kuba ukáže druhou variantu, která je horší, nic proti, ale... Já vím, ale na tomhle to jinak nešlo. Ne? Na tom to asi jinak nešlo, no to jde na těch malých, ale jinak se to dělá takhle a teď ukáže Kuba. Můžete v komentářích srovnávat, kdo to má lepší, hezčí. Teď to asi má na vás, protože... on má to malý, no. Já to mám celý zabarvený. No, ale jinak to budeme mít takhle všechny, jak mám já. No a můžete jinou barvu, můžete Můžete dvě. Jakoukoliv barvu, dvě, ale je lepší teda jednu, ale to je jedno. Takže my to tady necháme uschnout a tohle by bylo zrovna všechno. Dejte like, odběr, bylo to takový nezvyklý video, první tutoriál na našem kanále. Takže když tu bude, kolik? 8 lajků? 10. Dáme OK 10, velká hranice, protože minule jste dali asi 11 a měli jste dát 6. Ale to je jedno. No, takže když tu bude 10 lajků, tak natočíme další tutoriál. No a mě už to stejká dolů, takže už to nemůžu ukazovat a zatím čus! Čau. Kam mě to steklo dolů, to je váj.
Kámo, to, mě to se teklo úplně dolů, čekuj to, ty vole. Tak teď bacha, já jdu na Barbitent. Jo, tak jdi nám s tím. Já jdu na Barbitent se gridu opravit. Dobrý, už nevidíš hlavní číslo, už jsem přeškouk. No, nemůžu. No a nakonec si ještě řekneme celý postup. Takže za prvý si nakreslíme tvar losu. Můžete úplně jaký chcete. No a za druhé si do toho losu napište čísla. Za třetí si vystřihněte los a oblepte ho lepící páskou nebo izolepou. Za čtvrté smíchejte jar s temperama. Za páté natřete čísla tou připravenou barvou. No a za šesté už to jenom necháte zasknout. Jinak stírat doporučuji nějakou mincí, protože prstem to moc nejde a už můžete stírat. Tohle by bylo celé video všechno, dejte like, odběr a za 10 lajků teda další tutoriál, takže zatím čus.